Loaduje se mi jakoby uložená hra, doufám, že jo. Poslal bych, ale pak přijde nějaký hodí 10k. Ne, nehodí. Dobré, jsem tu. Jsem koupil tenhle crib. Howdy. Jsem frajer tady v tomhle baru, jsem známej, jsem celebrita, koukej na mě. Howdy, partner. Tak, vyrazil jsem ven. Je tady někdo wanted? Nikdo není wanted. Nechci si koupit noviny, protože stojí $1 na to. Chtěl jsem $1! Kde je můj kůň? Tady je můj kůň. Předtím jsem měl... Teď mám... Ale mám dost peněz, já jsem chtěl nějakou novou tu. Winchesterovku mám, což je super. Ale já bych docela chtěl pistoli. Kolik mám peněz? 300, to je dobrý. Mám si koupit Vulkán pistoli za kilo. Dvouhlavňovka, to úplně nepotřebuju, ale ty vole Vulkán zní docela dobře, ne? Už jsem ho koupil. Je můj. Nejlepší je v Red Dead 2, jak ti tam vykládá ty vole, jak ti tam vykládá prostě ty zbraně na stůl, že jo. Tak, Volcanic pistol. Ten rychlej reload, holy shit, I'm gonna come. Tak, s kým máme teď komisi? S Nigel West Dickinson. Nigel? Jo, to je ten doktor. Hey, Doc. And I can tell you with no uncertainty that miracle cures are no laughing matter. I bid you good day, sir. Název mise se jmenuje Nebudu lhát, pokud to není pro profit. I'm well, Mr. West Dickens. Nigel West Dickens of Eastcheap, London, New Waverly, New York, and Armadillo, New Austin. At your service. Bro, je světoběžník. At everyone's service, at the service of science, of knowledge, of life. How are your wounds? Much better. But then they would be. Would be. I know a cure for all ailments, Mr. Marston. Real? I'm sure you do. And I'm sure for just $2 an ounce, I could live forever. Oh, but for you, sir, I do a bulk discount rate of $1.95 an ounce, as long as you buy 100 ounces or more. That's a lot of immortality. Give it up, old man. That's Mr. West Dickens to you, boy. Give it up, old man. Listen, Marston, I'm broke, but this stuff is good. It works. Jak může být broke? I need a healthy young man like you. Come along and let's ride over to my newest customer at Ridgewood, and I'll explain while we go. Jak může být bez peněz, když má zázračný lék, který má vyléčit všechno? Head for Ridgewood Farm, John, and hurry. There are people there in dire need of my tonic. Takhle nabízím Prime Suby. Prime Suby mají úplně všechno, co potřebuješ. To je čistá pravda. I heard about you, Mr. West Dickens. And I about you, John Marston. Hoodwinking the weak, gullible out of their hard-earned money. Stay on the road! You're going to destroy the merchandise! My dear boy, it is you who is gullible, if I may be so bold. Get back on the road! Teď jsem na cestě do píči, pokračuj v konverzaci a neser mě. You're as full of wind as a horse with the collar. I have been blessed with the gift of language, and for that I will not apologize. But the West Dickens elixirs speak for themselves. My thousands of happy customers attest to that. If my tonic is such a sham, how do you explain the fine fettle with which you find me? Last time you saw me, I was knocking at death's door. Aha, a magicky se vylečil pomocí svého toniku, doktore. Act I can, John. A more convincing Othello there has never been, and so shall you. A fair Iago or Cassio. Je to aktor. I don't like the sound of this. Showmanship, John. The flourish. Ano, když jsi prodavač, musíš být i showman. Stay on the road. We are operating in a competitive marketplace. Our product must stand out. Stay on the road. We're going
Kámo, může přestat píčovat, že nejsem na cestě, když celkem očividně jsem a dělám to bez jakýchkoliv nehod. I'm really starting to regret this. I'll drop you off at the outskirts of Ridgewood. That way, it won't look like we came together. Once I'm set up, saunter nonchalantly into the cloud that is sure to be formed. Eventually, I'll call you up to try my tonic. After extolling the virtues, I will have you perform a few feats of wonder to amaze and impress. Jo, takhle. On mě vyhodí tady před městem. Udělá show a já přijdu. See you shortly, and remember, showmanship. Dobře, musím se předvíst. Budu tady prodávat jeho tonik na show a musím ukázat všechny ty výhody tadyhle z toho lahodného zázračného drinku. Okidoki, chat. To by měla být přesně moje disciplína. Oscarový acting. To vypadá hodně Lidl. Můj bratře v Kristu, je to 14 let stará hra. Hello! Are you sure? Friends! Hard-working souls of Cholla Springs, gather round. Do you suffer from rheumatism, lumbago, acute Lumbago, to mi něco říká. Neurologic or inflammatory pain? Well, I represent the only company that makes the genuine article that cures headache, neuralgia, earache, toothaches, backache, swelling, sprains, sore chests, swelling of the throats, contracted cords and muscles, anxieties and ravaged nerves, stiff joints, wrenches, dislocations, cuts and bruises, and it adds vitality and vigor to the healthy man. Okay, a co erekce? Co libido? Oh, I'm sure there's some customer here who could prove the qualities of it by taking a drink right now. You, sir, come up here. Step Blender right se up. svéká nazdor. Dík za 40. Sovět Dogu, dík za 23. That's the spirit. Ladies and gentlemen, pay close attention. This poor, wretched volunteer, entirely unknown to me, will demonstrate the effects of Dr. West Dickens' own patent tonic. Let's go. Be you a cowpoke or athlete, this miraculous elixir developed with the wisdom of the East keeps the muscles supple and relaxes the cords. It loosens the joints and gives a feeling of youth and vigor to the whole system. Not possible, I hear you say. Well, doubt no longer. Faith can move mountains, but I ask not for faith. I am a man of science, and today science will be vindicated. Tak jo, co má cvičená opička udělat? Eyesight has greatly improved. Is that not so, friend? If you say so. That's right, it is. You heard him. What a good sport you are, sir. Now, gaze over yonder at that porch. If you squint, you may just be able to make out the skull that's hanging there. Je tam, no. Go ahead, friend. Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight you now possess. Mám zrak jak orel. A díky tomu dokážu udělat tohle. The eyesight of an eagle, granted by imbibing Dr. West Dickens' own patent. Legitimní produkt. Anybody can make that shot. This man is a fraud. Oh. If your eye's so damn sharp, why don't you try shooting my hat out of the air? My friends, our test case has been challenged. Okay, co kdybych ho střelil do hlavy místo toho? You can fool these people, but you ain't fooling me. Right. Let's just see how sharp you is with a moving target. Dobře, jdu na to. Jak sharp jsem. No. You're more crooked than a snake. Have you ever seen such an eye? Behold the power of the elixir, plucked out of the sky. Kompletně legitimní. What? You think you can put a hole in a man's hat and just walk away? Ty pič, on se ještě nasere. Že udělám to, co po mně chtěl. Come on. Are you a man or not? A challenge of battle has been offered to our volunteer.
Au! Show me some. Kombo. Jak se jmenuje? Aquila. Proč se cápek jmenuje Aquila? Čum, vole, jsem nezničitelný. Je v píči. Musel ho dodělám. What the fuck? Tenhle bro se prostě nedokáže, on nedokáže přestat. Ach jo. Kamaráde, moje Dead Eye se zlepšuje. Už to čagujou. Frajer má tržbu, prošla platba. Well, I think that went kind of well, don't you? I'm just glad that my normal job involves either chasing after cattle or murderers. Not the likes of you, mister. Don't be like that. Now, if you'll excuse me, I'd like to say my goodbyes, head on back to the real world. Wait, sir. Teď se za hru, to jsou nějaký starý GTAčka. Jo. And I think I may have an idea. I've been thinking I could be your cunning Odysseus. Beware of the Greeks burying gifts, sir. Williamson had better beware. We will make them into Trojans. I don't rightly get you. I want you to go and see my old friend Seth. He can come across as a little curious, but I'm sure you two will get on. He's most often found at Coots Chapel. He's very devout. Why see him? Because between him and me, we can get those gates to open for you, and you can walk right in, just like in Homer's great Trojan yarn! Si vole, bro tam prostě kumnul na konci při tom rantu, nebo co předvedl. Kde je můj kůň? Protože tady mám označený X-kem. Hail to the king, baby. This one looks as wild as a hornet in the veil. Good luck to you, son. A do píči. Já jsem vzal job, že budu lámat koně. Pojď sem, kobila. No, do píče! Dready z cukru, dík za 11. Nedal jsem to na hardcore, vydržel jsem do 2:30. Pojď. Dobré, cool. Drž se. Šéfe, já už jsem tě několikrát upozorňoval za celý stream, fakt jakoby seš vyloženě buď vyjetej, nebo retardovaný Slovák a seš kurevsky otravnej celý stream. Žeš dál a dál větší hovna, jenom abych ti věnoval pozornost, tady konečně máš, vyhoň si nad tím a jdi spát. Easy. Kůň zkrocen, zaparkujeme ho. A vezmu si z frýcinkačku. To jak tam najel. Mighty impressive, son. Good job. Jo. $6! OK, už nikdy nepracuju, kámo. To mám za ty vole blbečka, když ho zastřelím, jdeme radši ty na mysli, kdy můžu zabít nějaký video. $6, bro. Jo, dobře, ano, s tou inflací, to je jako tak... To je jakoby tak $600 na dnešní. No ale v tomhle světě si za to nekoupím ani ty vole, toho klasického sava prakticky. Tak, na mapě mám dvě hlavní mise. Jedna je B a druhý je S. Takže super, máme BS. Seth je teďko od toho doktora a tady je zase zpátky Bonnie. Hvězdička. Bonnie mi zní jako lepší volba. Nevím, co mě bude učit, když už jsme laso řešili, ale na to potřebuju... Já jsem zapomněl, jak se dělá ten. Já už to mám. Tak, ohýnek. Pan Tvrdý, dík za 50, vítej v Točaleře.
Takovýhle, co máme, sick. Chci do destination, a ta destination je... Ranch. Jsem tu. Ona zase nebude chtít jít tu misi, protože je noc. No ne, překvapivě, jo? Bouřka je totiž noční. Nebudu nahánět koně, že ne? Ne. Can I help? No, miss. If the men get caught out in that storm, they're gonna die. And if we lose our herd, we'll all die, you stupid man. Doesn't sound like we're left with much of a choice then. Come on, Amos. Round up your men. Let's get the herd. Dang. Undead Nightmare jsem nikdy nehrál, takže bych si ho docela zahrál, takže uvidíme, jestli ho dám po příběhu nebo ne. Let's go. Ty pičo, nahánění ještě v bouřce, já tak kurevsky nenávidím ty honácký mise. To Undead Nightmare je jako super, ono je zábavný a všechno. A tím, že jsem ho nehrál, aby to pro mě bylo hezky fresh. Ale to Red Dead je prostě starý, no. Hromada lidí, jako většina lidí zná tu dvojku, ale ne tu jedničku. No jak to rozjela Borka? Já jdu dělat jednu honáckou misi. Nemůžeš. Nemůžeš, listopad, sorry. Máme zásady, máme pravidla. Co z nás dělají? Může. To je jak starý jak Call of Juarez. No první díly ne. Ty pičo, a je to tady. 11 z 11. Mhm. To je jenom otázka času, než se jedna z těch kráv prostě tady uhodí blesk, nebo je, už jde do píči, už je to tady. Zpátky. Bych řekl, že Red Dead 2 mělo větší reklamu, no tak taky to vyšlo po GTA 5 a čekalo se na to roky. Ta jednička byla ještě v době, kdy Rockstar vydával novou hru každý rok, což už je dneska dávno. Pryč. Wow, dělej. Pojito, sledoval jsem tě od doby, kdy si streamoval Far Cry s Tondusem, ale jel jsem taktiku Never Sub. Never Sub, Never Donated, sousedová Wi-Fi. Rádko, díky za 2 kilečka. Ještě cut tvojemu Top Donu. Oh shit. No! Rychle dopředu, pojď. Ne. Můžete přes... Ne! Já jsem poseru. Ne, nechoď tam! Ty krávy se vůbec toho koně nebojí, to je absolutně v prdeli. Jako zachránil jsem většinu. Ty pič. Ze srázu hezky do guláš. Jedem. Špatný směr.
Jedem ke stádu. Dobré. To jsou asi teďko boný stál $200 po deflaci. Já zlo nemůžu. Bude muset aplikovat sonickou inflaci při účetnictví, jinak to asi nedá, no. Tak, zpátky. Back to the range, partner. Tohle je teda mega nudná mise lul. Mise, ve který děláš kovbojský věci jako kovboj. Oh no! A dost! Hraju Red Dead proto, aby každá mise byla doslova vykrádání banky a zabitých aspoň 40 lidí. Bro, ty nehrají hlavně Red Dead 2. Hlavně nikdy neinstaluju Red Dead 2. Kdyby se normálně odjebal po prvních 2 hodinách. Počkej, mi zmizela kráva, jo, tady je. Bude nějaká reverse cowgirl mise? No proto dělám všechny ty mise pro bony, já se snažím jako k tomu dostat, no. Tak a dovnitř. A bez keců. Teď už nebude žádná honácká mise, aspoň 5 hodin. Thank you, Miss McFarlane. Come on, boys. Honor. Ty vole, žádný jako fame za to, že jsem udělal takhle intenzivní misi. Pěkný trapas teda. Tak, dáme zrovna další misi pro Bonnie. Excuse me, Mr. Marston. Have you seen my father anywhere? No. He went out this morning to ride the land and was supposed to be back hours ago. I don't know. The ranch hands have been out looking, but so far they found nothing. Well, come on, let's go look for him. Když škoda, že k tomuhle portu nevydali alternativní konec. K čemu by byl alternativní konec? Měl nějaký bait? Come on! Yeah! I've got a bad feeling about this. It's not like him to be away for so long. Don't worry, we'll find him. He's not as young as he used to be. What if he's hurt himself? Your father can still handle himself just fine, Miss McFarlane. He's built like an oak. You're probably right, but I can't help worrying. Je to hratelný úplně v pohodě. Kor na písíčku, to míření je smooth jak prase. Don't you have any brothers or sisters, Miss McFarlane? Není ale nějaký secret happy ending. To mi přijde jako proti podstatě jako Red Dead. And the other one? He left for the east and never came back. Must be getting on for 10 years ago now. He's a high and mighty banker in New York, according to his last letter. He should be here, helping you and your pa. I don't want his help. He can live his life any way he wants. But when I see those city fellers coming in on the railway, all dressed up like a sore toe, I fear a little for his soul. Přesně, velké město mu zkazilo duši. New York ho zkazil. I ain't neither, miss. Nikdy jsem nepoznala muže, co si umí uvázat kravatu a můžu mu věřit. Lol. Rustlers, I guess. Maybe the Baller twins. Jak dlouho od dvojky? Co? Yes, sir. Jako in-game příběh nebo od vydání? I'll do that, sir. Hey! Fast! Whoa!
What could have happened to those poor men? Zloději, rastleři. It's a bad idea to split up right now. I think we should get back there as soon as we can. Who could have done something like that? Your boss seemed to have an idea who it was. Let's just do what he says and get the wagon. Tvůj děda má celkem, teda tvůj táta má přesnou představu, kdo to udělal. I don't think that's a good idea. And you're no better. How many men have you killed? Já jenom tak 20 za tuhle hru zatím. Disgusting. You never met the men I killed. I heard the way you talk about that gang you were in, like there was some twisted morality to what you did. Za to může dáč. Only some of us don't realize. The outlaw with the code? How wonderfully romantic. The reluctant murderer, the noble crim. Oh my God, the barn's on fire. My hoříme. Whoa. Let's go. Easy now. Put it on. There ain't enough of us. There's no way in through the front. Get them horses out. We have to find another way to get in there. Get a move on. Más agua. Pozor, sledujte můj parkour, noobové. Dobré, okej, držte píču. More! Co dělá? To je píčus. Můžeš tam prosím vyskočit. Hodnej kluk. Jsem tu. Olsen, díky za 46, děkuju. Vidle, skurvený. Já už mám černý plíce, já je dostanu ven. Boom, plesk po prdeli. Give it a slap. Uh-oh. Right. Right. Easy. Sure know how to handle yourself. Thanks, Marston. Yes, John, thanks. You saved the ranch. If you'll excuse me, I've got chores to attend to. Hey, hold on a second over there. Sincerely, John. Thank you. Well, did all I could, Miss McFarland. Sorry about all the damage. That gang seems to really want you out of here. Yeah, well, my father fought Indians. I scarcely think we're gonna be frightened by some white trash. White trash can be pretty frightening. Well, they don't frighten me. Good. John, my family owes you a great debt. I think you got enough debt. You saved my life. All I ask of you is this. If I get back home and get my farm started back up, you'll sell me some cattle. I prefer doing business with people I know. Of course, Mr. Marston. It'd be my pleasure. Kámo, stavět vlastní ranč v Red Dead 1 a nemít u toho house building hudbu je nuda. I've got to go see how my father's bearing up. Můžu vám muset pustit přes Spotify. Den zachráněn, sláva získána.
Honor frčí nahoru, baby. Tak, na tohle z toho si musím vyspat. Myslím, že si to zasloužím. Takže Bonnie mise teďko končej. A pokračují mise pro M a S. Můj kryp. Okay, doplním si munici. Rozmrdám si u toho nábytek. Mission passed. Respect plus. Tu má pivka na tom nočním stolku. Nový den, nový příležitosti, jak to posrat. Tak. Stejčko už tak... Poker? Če já nejdu hrát poker hlavně. To jsem mohlo zvrtnout, a to značně. Marshall. Že bychom šli dělat maršálský mise. Pane Polzen, díky za 46 měsíců. Včera máme 1 ráno, můžu dostat. Jeden rychlý smiley face check od všech zúčastněných tady na streamu. Mluvím o chlapech, mluvím o ženských, mluvím aj o dětech, který nechápu, co tady jako dělají, protože tohle je nepřístupný pořad. Je. Tak, rychlej fast travel. Bohumile, díky za 46 měsíců, jak to jde? Potřebuju do města. Takže do Armadillo. Uděláme misi pro šerifa. To pravděpodobně bude zahrnovat nějaký vraždění. Takže to tady uspokojí krvežíznivce. What the fuck? Co to je? Ty zdrháš? Ty jsi zloděj? To se mi nelíbí úplně, bro. Tak jedem. No jedem, pojď. Jsi zločinec. Wanted! Bounty $40. Za co? Však to je zloděj! What the fuck? Za co? Tak to je extrém, kurva.